Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil logickou hru jménem Patrick's Parabox. A po dlouhé době tady máme zase nějakou pořádnou logickou hru. Těch moc není a ještě méně je těch, které jsou dobré. Nicméně tato je vážně moc fajn a vychází ze stařičkého Sokobana. Pokud nevíte, co je to Sokoban, je to v podstatě takový ten 2D půdory z nějaké mapy. Vy máte bednu a tu musíte někam dotlačit. Je to pain, nemám to rád, nikdy mě to nebavilo, je to horor, jen si na to vzpomenu, tak jsem smutnej. Nicméně tato hra si hraje trošičku s moderními technologiemi a vytváří něco, co ve finále není jenom zábavné, ale je dokonce velká výzva. A já si myslím, že názorně si to můžeme ukázat zhruba na tady tomhle levelu. Skočíme přímo sem a tohle je náš level. Velmi jednoduché, jak vidíte, my jsme tady tahle růžová sranda, hádám, že tohle je ten Patrick. Naším cílem je dostat se sem. Jenomže to není úplně ono, protože tady na tom prázdném čtverci musí být nějaký ten element. Co znamená, OK, tak co kdybychom zkusili tu modrou kostku přesunout sem, ale ona to nepůjde. Já bych se nejdříve musel dostat přímo sem, ale teď to nevytáhnu. Máme tady trošku problém. Nicméně, co je ta zlatá kostka přímo tady? No, my když ji zatlačíme do zdi a ona už nebude mít kam jít a my na ní zatlačíme znovu ze správného směru, tak se dostaneme do ní a máme tady vlastně takovou malou vnitřní mapu, pomocí které my můžeme tuhle hádanku vyřešit. Takže já to s dovolením resetuju a uděláme to velmi jednoduše. Naším cílem je použít tady tuhle zlatou kostku, dát ji sem a pomocí ní otočit tu kostku, která je přímo tady, ta modrá, a tu vytáhnout ven. Takže v první řadě vezmeme tuhle zlatou a přesuneme ji sem a zatlačíme ji tady. Ta už se ven nedostane, to už je naprostý konec a může se zdát, že zase mám zmáčknout R jako restart nebo sterak. Trapák by taky možná fungovalo, ale to není ono. My když tohle uděláme nějakým takovýmhle způsobem a natlačíme tu kostku do ní a pak do ní a pak uděláme kolečko a vyjdeme ven, tak trošku ohnutím prostoru jsme se dostali přesně tam, kam chceme. Točí se vám z toho hlava? Nezoufejte, zase taková bolest to není. Co je mnohem zajímavější, je tenhle level, který v podstatě ukazuje, že máme zlatou kostku, do které my můžeme vejít, a té kostce je slot na kostku, kterou my tam musíme dát. A my máme tady moji zelenou kostku, do které já se musím dostat a ve které ve finále musím stát. Takže co my musíme udělat je, musíme dát tuhle kostku, potom tuhle kostku a potom tuhle kostku. A budeme tlačit, dámy a pane, tlačte se mnou. Přeskočme tento komentář, prosím. Takže zatlačíme, kostka v kostce, co znamená splnila se nám jedna ze dvou podmínek, ale potřebujeme ještě druhou kostku do kostky, takže dáme kostku do kostky do kostky. A teďka dáme moji kostku do kostky do kostky do kostky do kostky, která je hotová, protože jsme splnili všechno, co jsme měli. Je to neskutečná sranda, zároveň tak trošku taky pain, protože tyhle levely, které jsou v červené ohraničení, jsou bolestivé, velmi, velmi bolestivé. A to jsou challenge levely, co znamená, když se podíváme tenhle, který už jsem zvládl, tak my jsme zde a musíme dostat kostku sem. Za normálních okolností jako naprosto nemožný úkol, jo? Jenomže my tady máme zatáčku. Takže co my musíme udělat je umístit tohle sem, jenomže ono to tak dobře nepůjde, protože pak jsme zase vytvořili jenom další zatáčku, kterou neumíme vyřešit. Co my musíme udělat, a já vám tenhle level ukazuju, protože už jsem ho vyřešil, je umístit to takhle, modrou kostku namáčknout sem, teď to vytáhnout, ať můžeme ze spoda zatlačit, obejít, přijít sem, vlézt, vytlačit a vrátit se ven. Takže tohle byl poslední level, který už jsem odehrál, teďka už si nebudu hrát na nějakého, ne, já jsem chtěl vysvětlit základní koncept, já se tady nepředvádím. No a teď se můžeme podívat na jeden z těchto levelů, který je poměrně základní, tyhle nejsou žádné challenge levely a musíme se podívat, co to je za postel tohle. Já zkusím do toho vejít. OK, tak vejdeme. OK. OK, kostka v kostce, v kostce, v kostce. Takže já to zkusím udělat takhle, že vejdeme sem. OK, kostka v kostce, v kostce, v kostce, v kostce, v kostce a v kostce je kostka. Takže půjdeme ven, vytlačíme to tady. A teďka tuhle dotlačíme ven. Ještě ven. Ještě ven. Máme to. Tak tohle bylo fajn. A teďka končí sranda, okamžitě se přestaňte smát, protože jdeme na challenge level, který jsem ještě neodehrál. Takže počkej, co se tady musí stát? Tohle je jeden z těch levelů, kde máme více kostek, než můžeme použít. A jedna z důležitých věcí, kterou já vám musím říct, že i zlatá kostka, teď jsem to krásně rozbil, že i já to vrátím, nebudeme to dělat celé znova. I zlatá kostka umístěná sem se počítá. Takže co my musíme udělat je umístit všechny kostky vedle mě. Jo, já už to vidím. OK, takže to snad nebude zase taková bolest. Co znamená, tuhle kostku přesuneme tady. Tuhle kostku přesuneme tady. Tuto kostku, dámy a pánové, přesuneme sem. Nicméně, tímto příběh nekončí, protože tuto kostku sem a tuto kostku sem. A proč jsem tohle celé dělal? No, protože já, když tuhle kostku místím tady, a pokud bych na ní zatlačil a nebyly by nade mnou tyhle tři další kostičky, tak ona by se posunula dál. Nicméně, teď, když nemá kam jít, tak já se do ní vlezu a vlezeme dovnitř tohoto levelu a máme krásně hotovo. hotovo. Naprostá fantazie. Další úroveň hotová a teďka jdeme do nějakých modrých zlých levelů, které se mi vůbec nelíbí, ale jdeme dovnitř. Takže, počkej. Kostka v kostce v kostce? Tak ale vole, na to nejsem ready mentálně. Čo se robí? Počkej. Co je tohle? Ježišmarja, já jsem se stal velký. OK, takže, dobře, rozumím. Počkej, já musím říct trošku vstřebat, co se vlastně... Jo, OK, já asi vím, jak to mám udělat. Já mám zatlačit sem, ale jsem i nalevo. Nekoukejte na moje levé oko, mám tam nějakou... nevím co. A teďka, já musím vylézt ze spoda, zatlačit ze zhora, vlézt dovnitř, vylézt, zatlačit a sem. No tak ty vole, tak tohle byl zatím ten nejvíc crazy level, který jsem dělal. Takže to byl level v levelu. Co je to? Je to další level? OK, takže co my teďka musíme udělat je víc spodem, abychom se z toho malého stali velký. Bolí vás tohle hlava? Nebojte se, dámy a pánové, chyťte mě za ruku. Já teďka držím sám sebe za ruku jak idiot, takže vy se taky chyťte za ruku, já vás držím. Já mám studenou ruku, takže pokud nemáte studenou ruku, tak ji hoďte do nějakého kýble se studenou vodou, ať to máte autentické. To zvládneme. To dáme. Překážky jsou od toho, aby nás naučili něco nového. Tenhle level nevypadá tak těžce. Jo? Pouštím ruce. Tak jo, jdeme dál. Takže půjdeme dolů, tlačíme nahoru. Teďka půjdeme sem. Teďka půjdeme sem. Teďka půjdeme tady. A tady. No, jak jsme to zvládli. A dokonce držení rukou. Dobrá, co dál? Takže my musíme zlatou kostku dostat dolů. Takže já bych ji vecpal sem. Ne. OK. Co kdybych ji vycpal ven? Co se stane? Zase nic, zajímavé, že? Zajímavé, vůbec nic se neděje. Dobrá, takže my musíme tuhle věc dostat sem, musíme tohle vytlačit sem, posunout to tady, vyjít nahoru a dostat se tady. OK, dobrá, zvládli jsme to naprosto krásně. Tak, další takováhle zlá úroveň. Dobrá, tohle nevypadá zase tak složitě, to musíme jenom vytáhnout tady a zatáhnout se dolů přímo sem. To je tak dobrá logická hra, bože! Tohle nesmím ukázat mojí mamince. Ona už je trošku postarší paní, tohle by jí položilo. Tohle vole, s tím má problém já. Tak počkej, co to zase tady za konundrum. Dobrá. Takže... OK. Co by se stalo, kdybych já teďka vylezl ven? Nemůžu, OK. Nicméně já si s tímhle poradím, protože já můžu vylézt tady takhle ven. Zatlačíme to dolů. Tak, a teď si musíme... Jako teď jsme dobře, ale teď si musíme zaviset nad tím, jak provedeme tento zbytek. Protože... Já mám také tušení, že tohle nepůjde úplně dobře. Jo? Jo, půjde to dobře. Půjde to velmi dobře, dívej se na to. Jo, musíte vymyslet nad šestou dimenzí taky. OK, cool, máme. Easy, další level, tohle byl poslední, no hurá. Teďka tady máme dva challenge, které nemusíme dělat. Máme 12, nemusíme si tady nic dokazovat. Ale vy chcete, já to vidím na vašich očích. OK, tak to bude easy tohle. Jo, ale my musíme otočit tu kostku. Aha. Jo. Zlé, velmi zlé. Dobrá, počkej, my musíme tu kocku. Počkej, my si musíme... to je zajímavé. Je velice zajímavé, to co říkáš není vůbec zajímavé. Počkej, my teďka musíme... Jo. Takže počkej, a kdybych udělal tohle, což se zdá jako špatný nápad, ale já to ještě potvrdím tím, že udělám tohle. Teďka vlezeme ze spoda. Zatlačíme ze zhora. Co bychom to udělali naopak? Takhle. Teďka spodkem vylezeme. Zalezeme dovnitř. Vylezeme sem. Natlačíme to tady. A co jsem tím jako získal? O co jsem se tady celou dobu snažil? Jako já, tohle je přesně to, co jsem se snažil. Jenom abychom si naprosto rozuměli. Ale teda... Vůbec ničeho jsme tady nedosáhli. Počkej, já se nad tím zamyslím. No, je to nějaké rozbité tohle. Oni vývojáři sami říkali, že pokud nějaký z těchto obzvlášť červených levelů, oni to říkají v té zlaté místnosti, nepůjde, tak to mám zkusit. Tak se vrať později, žádný stres. Tak ale já se budu stresovat dál, protože tady máme ještě jednu další místnost, která je očividně zlá. OK, vidím, co se po mně chce. Naším cílem je dostat zlatou kostku tady a zatlačit. Takže jak ji dostaneme tady? Tak v první řadě ji můžeme dostat sem. Teďka my se můžeme dostat spodkem tady. Teďka sem. No, máme to téměř. Teďka takhle. Zatlačíme na velkou tačku tady. vylezeme nahoru, zatlačíme výš. Ne, jsem to pokazil, počkej, takhle. Vylezeme, nemusíme takhle, můžeme přelézt, sem a sem. Easy, challenge hotový. A co tenhle, hej? To je ten, který jsme udělali. Co ten druhý? Hej. Nemám nejmenší tušení, jdeme do dalšího, dámy a pánové, jdeme do další zóny, nebudeme tady ztrácet čas na jedné úrovni. Máme totiž, každá tahle zóna je v něčem trošičku jiná, třeba ta modrá byla o tom, že jsme měli mapu v mapách. No a teďka máme něco úplně jiného. Tak, tohle se jmenuje empty, co to znamená empty? Ok, tohle je prostě prázdná kostka, takže já když udělám tohle, takže můžu takhle vylézt, pak můžu takhle vylézt. Pak můžu takhle vylézt, pak můžu takhle vylézt, ach bože můj, no tak tyhle, dobře, ok, tohle bylo easy. Teďka ale to přestane být easy. Právě teď to přestane být easy. Počkej, co kdybychom to udělali takhle? A já když zatlačím na hranu, tak ono to prostě vyskočí ven, že jo? A co kdybych natlačil tohle do tohohle? Ježiš, tak teď jsem udělal něco, co nevím, jestli se mělo stát. Ne, dobře, očividně, ok, my musíme, pojďme na to systematicky. Krok číslo 1 je udělat v podstatě tohle, jenomže já budu potřebovat tu druhou kostku sem. Takže my tu kostku pak musíme někam dostat. Takže co kdybych to udělal takhle, s tím, že já to zatlačím, a potom to na to natlačím. To se nemělo stát. Jsem čekal, že to půjde dovnitř, dobrá. Takhle, a teďka to dáme ven. Jo. Neměl jsem to už nahoru jedno hotové? Ježíš, ty brďo, ty vole, ok. Tohle už začíná být trošku komplexnější, než jsem si myslel. Tak, co je to tady? Počkej, já se něco podívám, co je tady? Kostka uvnitř kostky. Počkej, a tam je... A já... Počkej, já mám jeden prázdný prostor, ve kterém je druhý prázdný prostor, který já musím dostat ven. Pak ten druhý natlačí do toho prvního. A máme hotovo. No tak to bylo přece jednoduché, dáme na dva negativní prostory, úplně v pohodě. Tak, začala bolest, ale to nevadí. Co kdybych to udělal takhle? Ono, já myslím, že dojde ke vstřebání, že jo? Místo toho, abych já šel dovnitř, tak oni se... No, ono se to bloblo. Co kdybych to udělal obráceně? A takhle. Oba dva dovnitř. Tenhle ven a já dolů. Oh, ok, v pohodě, dámy a pánové, introdukce do tady tohoto hrozného, zlého, škaredého levelu je teda hotová. My můžeme pokračovat tady do nějaké modré, což, počkej, co je... Wait, co to... Ok, tak to nebude takový horor, tohle bude vlastně takhle, to bude takhle a takhle, s tím, že my teďka půjdeme nahoru, dolů, jasně, a já půjdu do středu. V pohodě, natáčím, díky bohu, protože já tady perlím trošku. Tak, co je tohle? Dobrá. Takže uděláme to takto, dáme to takto. Kdy tohle vložíme do tohohle, já to umístím dokonce. A teďka tohle namačkáme. Ne, to jsem chtěl udělat naopak. I když teoreticky ono to je jedno, ne? Jak kdybych to udělal takhle a natáhl tohle do tohohle, to je hodně zájmen dneska, co? A takhle, tohle, tady, tamto, takto. Onehda, to je slovo, které jsem toho neřekl. Ok, zkusíme si jeden z těch zlých levelů, jo? Třeba tenhle se na mě kouká vysloveně škaredě. Ok. Takže třeba takhle a takhle. Hotovo. Ok, už jsem na to asi přišel. Což znamená, že já vlastně pozbírám oba dva. Takhle. Plop. Teďka tohle umístím sem. No nevím, já se dostanu dovnitř. Kurde, jsem zmáčkal špatný čudlík, můžu... Ok, takhle. Já myslím, že to máme, ne? Máme to i tak, či tak. Což znamená, že já v podstatě udělám tohle. Takhle. Teďka tenhle. A jdeme. No, pak že mi to nepůjde. Tak teď se cítím dobře na ještě jeden zlý level, co třeba tenhle zlý level, ale dáme panu, já začínám trošku, ok, takže, ok, myslím, že takhle, a teďka, takhle, tady, a hotovo, ale už to nebude pokoušet další levely, já tím jsem to na všecko na jeden prokus, jak to, že se spustil další, nechci. To nebyl ani challenge, byl to challenge level. Takže dámy a pánové, tahle hra je brutálně logická. Pokud máte rádi, je toho tady hromada a jak vidíte, každou další úroveň se odemyká něco nového. Pojďme nahlédnout pod roušku tajemství té další úrovně, která se jmenuje Eat. sympatické. A teďka pojďme zjistit, co by tohle mohlo vlastně znamenat. To přece nejde. Jo, počkej, ono to jde, já to můžu dělat takhle. Takhle, takhle a takhle. OK, splněno, dobrý. No, tak to si necháme na jindy tady tohle. Dáme a pánové, definitivně nový zkoušek, ty je logická, jak se jenom daří, a musím říct, že je vážně hezky povedená, má super stylizaci, velmi kreativní hádanky a byla by škoda, kdybyste neměli šanci ji vyzkoušet. Děkuju moc krát, dámy a pánové, za vaši pozornost, mějte se naprosto krásně a zatím čus.